Edgar's Allen Pokemon. I got CEOs bringing me filet mignon. But now a nigga home looking frail in the trap with a bitch shotgun that's in hell in the car. I got rocks on my neck the size of bottom tops and got glass in the Ahoj, já jsem Martin a vítám vás u další recenze. Dnes si představíme tuhletu M4, která je v CQB K-Mod verzi a je od firmy Specna Arms. Tuto zbraň jsem zakoupil v airsoftovém obchodě Anareus. Odkaz na tuto zbraň najdete v popisku tohoto videa. A teď už k samotné zbrani. Jak můžete vidět, tak je v provedení černopískové. Zbraň je celokovová, perfektně slícovaná, nikde se nic nevyklá. Jediné plastové části jsou pažbička a pažba. A taktéž se jedná o poměrně kvalitní materiál. Pažba je výsuvná, stavitelná, ale hned bych zde vypíchnul první mínus. Pažba se poměrně kinklala, což je ale problémem mnoha zbraní, ne-li většiny. Každopádně nejedná se o nic zásadního, o nic, co by nespravili tři proužky elektrikářské pásky. Tato náprava mi zabrala maximálně tak 5 minut a vše je v pořádku, už se nic nevyklá. Kver má obou stranou montáž popruhu a táhlo závěru je klasické téčkové. K-Mod předpažby nám nabízí celou škálu možností, jak si na něj přidat další doplňky, které potřebujeme. Hned v základu jsou na zbrani uchyceny tři lišty, po bocích a ze spoda. Což ale není finální podoba, další lišty si můžete přidat, popřípadě tyto stávající vyměnit a nahradit jinými. Po celém hořešku zbraně je jedna dlouhá lišta, na které vám přijdou sklopná mířidla, avšak tato jsem hned sundal a nahradil je otevřeným kolimátorem, přes který se mi míří nejlépe. Kompenzátor se dá lehce nahradit v podstatě jakýmkoliv libovolným tlumičem se 14 mm levotočivým závitem, tak jako to mám aktuálně já. K vnější části kvéru je to asi vše. A nyní si v rychlosti řekneme něco k vnitřku zbraně. Uvnitř se nachází MOSFET X-ASR od firmy Gate. Dle výrobce tu zde máme přesnou hlaveň 603, která je dlouhá 290 mm. Další výčet vnitřních dílů si můžete prohlédnout tady. Dokonce se udává, že tyto díly by měly zvládnout pružiny až do síly M140 a díky rychlé výměně pružiny, kterou zbraň disponuje, je to velmi snadné. Aktuálně do zbraně používám Lipol baterie 7.4 od firmy ASG a Tunigi. Co mě ale poměrně štve, tak je hůře ohebná kabeláž, jelikož v pažbě máme nainstalovaný MOSFET, který je navíc ještě připojen třemi konektory, tak pak nemáme tolik místa kabeláž ohýbat a občas se výměna baterie poměrně složitá, je to pěkný oser. Každopádně se nejedná o žádný tragický problém, není to nic, co byste nezvládli. Ke zbrani v krabici mimo jiné dostanete ještě tyto dva tlačné zásobníky. Veliká výhoda u nich je, že ze zbraně velmi dobře padají, takže když přebíjíte, vyklapnete zásobník, nedáváte nový, není potřeba zásobník takto vyndávat. To je veliká výhoda, což se mi takhle u zbraní líbí. A možnost vyhodit zásobník takhle rychle, to využívám velmi často. Ke zbraní v krabici dostanete ještě tento grip. Je menší, minimalistický, nicméně nám umožňuje pohodlný úchop zbraně. Grip ještě obsahuje menší úložný prostor třeba na baterie po odklopení této gumové záslepky. Tak toto byla v rychlosti teoretická část a nyní se již přesuneme na venkovní střelnici, kde hodíme zbraň na chrono, vyzkoušíme si dostřel a přesnost. Tak teď se nacházíme venku a hodíme si zbraň na chrono. Teď zkusíme zbraň s používaným střelivem, to znamená, já do zbraně aktuálně dávám 0,30, tak uvidíme, kolik nám to bude dávat s 0,30 a s nastaveným hopem, tak jak s tím prostě střílím.
Takže jak jste mohli vidět, s 0,30 a s nastaveným hopem zbraň dává kolem 1,2 joulu a zhruba 90 metrů za sekundu a dává to poměrně stabilně. Nejsou tam až takové výkyvy. Tak a teď už střelba na terč. Prvně budeme začínat na metě 20 metrů a postupně se budeme přesouvat dál a uvidíme, jak zbraň bude přesná a jaký bude mít dostřel. Jako terč jsem zvolil kus lina o velikosti zhruba torza člověka. Takže nebudeme hrát vyloženě na úplně přesnou střelbu na terč, ale na zásah člověka. Tak jdeme na to, na 20 metrů. Všechno do terče, takže jdeme rovnou na 40 metrů. Střílení nám poměrně hodně znepříjemňuje silný boční vítr, se kterým jsem teď úplně nepočítal, takže zbraň nebude střílet úplně přesně, nicméně 40 metrů, jdeme na to. Zásah. Dejme tomu zásah. Teď se nám i poměrně dost houpal terč, nicméně zbraně na těch 40 metrů pořád ještě stále přesná i za silného větru. Tak teď jdeme na 60 metrů. Tak jsme na 60 metrů. Zásah. Šla by do ramene. Takže na 60 metrů zbraň střílí pořád docela přesně a teď si zkusíme dostřel jako takovej. Kam až kulička nám vystřelená dokáže dolítnout. Tak pojďme na to, teď zkusíme 70 metrů. Teď jsme na 70 metrech. Jo, 70 metrů, to už je poměrně hraniční výkon. Myslím si, že to letělo tak možná 2 metry za, takže reálný výkon s 30 kuličkama nějakých 72 metrů, což je hodně pěkný na CQBčkovou zbraň. Tak a teď si zkusíme, kolik dává zbraň s 0,20 a s úplně nulovým nastavením hopu. Tak jak jste mohli vidět, s 0,20 zbraň dává zhruba 120 metrů za sekundu při 1,4 joulech. Což je na CQBčko úplně dostačující výkon. Tak a teď si shrneme celkově zbraň jako takovou. Zbraň, co se týče zpracování, je velmi kvalitní. Když pomineme kinklající se pažbu, tak v podstatě k tomu nemám žádný výtky. Všechno jsem to řekl v úvodu videa. A hop-up je poměrně citlivý, takže si ho nastavíte dle vašich potřeb. I štelovací kolečko je poměrně jednoduše ovladatelné. Někdy se stává u některých zbraní, že musíte na točení hop-upem použít třeba šroubovák. Tady to jde velmi dobře. Nicméně u tohohle kvéru zamrzí nefunkční záchyt závěru. To znamená, když chcete štelovat hop-up, musíte si držet táhlo závěru a potom štelovat. Tak to je takový ne úplně příjemný mínus, ale teďka to má v dnešní době hodně zbraní, takže člověk si na tohle zvykne. Takže za mě osobně tuto zbraň můžu vřele doporučit. Je spolehlivá, dobře se z ní střílí, je přesná a na CQBčko ideální výkon a s touhle zbraní se neztratíte ani v lese. Takže já vám děkuju za shlídnutí a u dalšího videa znovu na viděnou. Čau.